Up jakoby neznamená, že změním jenom svůj vzhled. Vem si nějaký deníček. Řekla jsem si, že nechci, aby mě ten telefon kontroloval. Nejlepší vysněné verzi. Jak vypadá moje nejlepší verze sama sebe? Jsi ready na to mít glow up a glow upnout ještě před začátkem nového roku? Tohle video je přesně pro tebe. Ahoj, já jsem Emma a vítám tě u dnešního videa. Pokud mě ještě neznáš, tak jsem Emma, studuji gymnázium a tancuju street dance a tady někde ti napíšu moje sociální sítě, Instagram a TikTok, takže jdi mě tam sledovat. Nejdřív chci úplně říct, že vlastně glow up jakoby neznamená, že změním jenom svůj vzhled nebo tak. Je to o jako celkové přeměně sám sebe. Znamená to, že prostě se cítím líp, že se cítím víc jako hezky, že vypadám víc atraktivně nebo tak. A z té psychické, tak samozřejmě, že se zase cítím líp. Cítím se třeba jako má vysněná verze sama sebe. A tím začnu i tady toho video. Vizualizace. Co to znamená? To je, že ty si představíš, jak vypadá tvoje nejlepší verze sama sebe. Pokud už se cítíš jako dobře, tak jak si teď, nemáš se sebou problém, tak to je super. Ale pokud právě se necítíš úplně nejlíp a chceš, abys vypadal jako ta nejlepší verze sama sebe, tohle udělej. Vem si nějaký deníček nebo stačí ti i papír a napiš si tam třeba nadpis jako takhle vypadá moje budoucí verze, takhle vypadá moje nejlepší verze mě. Co si tam napíšeš? Ty si napíšeš, jak přesně vypadá, takže třeba co má za oblečení, jaký má vlasy, třeba jakou má voňavku, nebo prostě úplně cokoliv. Co se ti k ní jako vztahuje a buď v tom úplně co nejpřesnější. Dám ti tady nějaké nápady. Taky kromě té fyzické stránky tam taky napíšeš její jako psychickou stránku, takže má se ráda, cítí se prostě dobře, je silná, ničeho se nebojí, vystupuje ze své komfortní zóny. Taky tam můžeš napsat sociální stránku. To znamená, že tady s těmi lidmi se baví. Baví se jenom s lidmi, kteří ji inspirují a dělají radost nebo něco takového. Kým nebo čím se obklopuje a napíšeš to prostě úplně nejpřesněji. I ten krok s tím deníkem nebo papírem nebo s něčím takovým je za mě úplně nejdůležitější a je opravdu potřeba ho udělat. Pokud nechceš deník nebo papír, jak jsem říkala, tak si můžeš udělat vision board. Já ráda říkám action board, jakože místo jenom vizualizace, tak i děláš tu akci, aby se to opravdu stalo. Vision board nemusí být pouze v lednu, jako na celý nový rok. Může to být i na jaro, léto, podzim, zimu, může to být úplně kdykoliv. Může to být i třeba, jak chceš vypadat ve svých 18 letech, prostě úplně random kdykoliv. Pak různé afirmace. Myslím, že pomáhá, mě to třeba hodně pomohlo. Když si říkáš nějaké věci, jako afirmace třeba, dneska mi to sluší, nebo jsem krásná, chytrá a říkáš si to třeba každý den, párkrát, nebo stačí jenom ráno a díváš se ještě tady do zrcadla, to je úplně nejlepší, tak ten mozek tomu začne věřit a ty tím pádem si to o sobě myslíš taky, ale to je úplně nejdůležitější. Když si to o sobě myslíš ty, tak si to o tobě budou myslet i ostatní. Že dělej malé denní kroky. To znamená, že ty kroky tě vedou jakoby k tvým snům, které chceš, nebo co by právě dělala ta nejlepší verze tebe. Ty se vždycky ptej, když třeba jakoby nechce se ti třeba do posilovny, tak si řekni, co by udělala moje nejlepší verze sama sebe, nebo mě, ta by šla do té posilovny, takže já tam půjdu. Tohle byla taková důležitá část. Druhý důležitý bod, tvá fyzická stránka. Samozřejmě tady ty věci znáš. Je důležité mít pohyb, spánek, nějaký pravidelný odpočinek, potom, že jo, hydratace, pít vodu, mít vyváženou stravu, self-care, skincare, haircare a tady ty věci. Pohyb je prostě zdravý. Díky pohybu se cítíš líp, než kdybys jenom celý den prostě ležel doma. Potom nějaká ta care, taková ta pečující část, takže si vybírej prostě produkty, které sedí tobě a nemusí to být jenom o kosmetice nebo tak. Zdravá, plnohodnotná strava a říkám plnohodnotná.
opravdu nemusíš a nedělej to, že prostě budeš jíst každý den jenom zeleninu nebo ovoce a to je všechno, žádné pečivo. Ne, budeš jíst od každého trošku, jo, a můžeš si dát nějaké prostě sladkosti, nebo tak, jo, můžeš si dát třeba čokoládu. Udělej si prostě vyváženou snídaní, oběd, večeři, můžeš tam dávat i svačiny, pokud chceš, každý to má úplně jinak. Taky v té fyzické stránce si můžeš říct, jak ta tvoje nejlepší vysněná verze, nebo jak prostě ty chceš vypadat. Chceš být prostě štíhlejší, nebo tak, to záleží úplně na tobě. Ty pak budeš podnikat kroky, aby si tady toho dosáhl. Třetí bod, nějaká tvá psychická stránka. Protože když nejsi šťastný jako sám v sobě, jako prostě v duši, tak to není vůbec dobrý. Říkám to tady pořád, ale journaling, nějaká sebereflexe, jak jsem říkala, můžeš si psát, prostě jako vizualizovat si tu svou nejlepší verzi sám sebe, můžeš si vizualizovat úplně cokoliv. Svůj dream life, nebo jak chceš, aby vypadal tvůj další den, další týden, další rok, prostě úplně všechno. Nebo se prostě můžeš nějak vypsat z toho, jak se cítíš. Pokud se cítíš špatně, napíšeš si to na papír, na tom papíru tu zůstane. Potom se musíš nějak naučit třeba pracovat se stresem. Vždycky si musíš říct, že ten stres prostě ti nedělá dobře a ty ho musíš kontrolovat. Potom samozřejmě nějaké omezení sociálních sítí. Hned jak vstaneš nebo jdeš spát, prostě nedívej se na ten telefon. Já vždycky, když vstanu, vždycky to je jako hodinu po probuzení. Tohle je takové moje pravidlo. Piš mi do komentářů, pokud chceš nějaké podobné video tady o těch sociálních sítích. Scrollování, jak to převzít kontrolu nad sociálními sítěmi. Ještě poslední důležitá věc, tady k té psychické stránce je hrozně důležité si říct, jak se cítíš. To je vlastně, o tom je ta celá tvá psychika. Protože když se necítíš prostě dobře, tak to prostě není dobrý. Ty se budeš cítit fakt prostě na nic. Protože ty sám se sebou budeš prostě tady jako dokud tvůj život jako neskončí a chceš, aby ten tvůj život byl prostě co nejlepší, aby si ho užíval. Můžeš prostě journalingovat, jít k nějakému člověku, který ti může pomoct, nebo říct o svých problémech, nebo o tom, jak se cítíš svým blízkým a vždycky tady je prostě nějaká možnost. A neboj se říct o pomoc. Jo, to je úplně důležité, neboj se. Každý z nás ji potřebuje. A jako čtvrtý bod tady mám nějakou organizaci a systém. Takže co jsem si tam k tomu napsala? Organizace třeba znamená, že si dáš nějaké své priority. Nebo si zase řekneš, jaké priority má moje nejlepší verze sama sebe. Moje priority, jakože mě, jako tady, prostě mě, jsou škola, potom sociální sítě, že jo, a ještě jako tancování, samozřejmě i nějaká ta fyzická a psychická stránka a tak, všechno to mám tak jakoby podobně a na to se právě soustředím. Když se soustředíš na jednu prioritu, například, že chceš jako mít hezčí postavu podle tebe, tak ty můžeš dělat takové ty malé kroky a pak se k tomu tvé prioritě dostaneš. Omlouvám se, že tady pořád dělám nějaký gesta, ale líp se mi to vysvětluje. Malé denní kroky můžeš dělat každý den a ty tě budou posunovat k té tvé nejlepší vysněné verzi nebo k tomu, aby se cítil líp, abys podle sebe vypadal líp. To může být, že se prostě budeš pravidelně hýbat nebo pravidelně třeba číst. To dané téma, na tu danou prioritu si uděláš tady ty denní malé kroky. To já ti teď říct nemůžu, jaké, to si musíš jakoby sehnat nebo udělat si sám ty priority a pak ty denní malé kroky, které tě k tomu dostanou, k tomu výsledku, který chceš. Jako poslední věc, tady mám plánování a to zase trošku tak souvisí, že si naplánuju, jak vypadá moje nejlepší verze sama sebe, že si třeba můžu naplánovat můj vysněný život, nebo si můžu naplánovat příští rok, příští týden, příští měsíc, další den, prostě cokoliv si můžu naplánovat. Nebo si můžu naplánovat čas, který věnuji škole, tancování, práci na sociální sítě a prostě všechno si můžu naplánovat. Musíš tomu taky dát jako volný průchod a ne být jenom jako já si to naplánuju a takhle to prostě bude a jiná možnost není. To zase ne. Záleží samozřejmě jak v čem, priority, vysněný život a tak to může fungovat. Ale říkám, musí tam být balanc a nějaký ten průchod, jako volný průchod.
Věř tak trochu sobě, tomu osudu nebo čemu chceš, že všechno dopadne tak, jak chceš ty. Dostaneš se na svou vysněnou školu. Budeš dělat v životě to, co tě baví. Najdeš si správného manžela nebo ženu, nevím. Děláš si třeba tolik a tolik. Nejdůležitější je prostě věřit si a být i takový jako delusional, že dokážeš prostě v životě jako co chceš, že můžeš prostě co chceš, bez hranic, bez limitů. Mě by třeba taky před rokem nebo před 2 nenapadlo, že teď budu dělat na sociální sítě a prostě budu dělat to, jakože mě to baví, že to může být třeba má taková potenciální budoucí jakoby práce nebo tak. Taky, jako opravdu jsem to nečekala a byla jsem jako delusional a řekla jsem si jo, prostě chci to dělat, jo, uvidím, prostě věřím si, budu pro to pracovat, zkusím a teď to prostě dělám a baví mě to. Neříkám, že jsem nějaká obří influencerka, to vůbec, ale baví mě to. A vidím, že to má nějaké výsledky. Chci říct, že samozřejmě je tam důležitý nějaký balans a prostě bez odpočinku to není dobrý. Jak jsem říkala, v tom jídle můžeš si dát nějakou sladkost úplně v pohodě, ale nesmí to tvořit jako většinu tvýho jídelníčku, že si místo obědu dáš čokoládu. To prostě není moc dobrý. Psychická stránka. Ano, dopřij si nějaký odpočinek. To jako myslím i u té organizace. Prostě odpočinek, balans, to je taky hodně důležitý. Nesmíš pořád jenom jako pracovat a být ve všem perfektní. To prostě nejde. Dokonalost neexistuje. A na ten svůj glow up, to, že začneš pro sebe něco dělat, nečekej na to, až bude prostě pondělí nebo leden. Prostě proč? Chceš něco pro sebe dělat už teď, takže začni. Teď je prostě listopad, tak začni, jako proč ne? Čím dřív, tím líp. Děkuji ti moc za zhlédnutí tady toho videa, zase tady ti napíšu někde moje sociální sítě. Tady ty videa mě hrozně baví tvořit, myslím, že jsou nápomocná a zároveň mě tak jako motivují a můžou i tebe. A měj se krásně. Pa, pa.